Ve které aukci je možné vydražit díla za zajímavé ceny, které nenajdete v komerčních aukcích? Ve které aukci neplatíte žádnou provizi? Jedině 12. dobročinná aukce Cesty domů. Memento mori Matyáše Chocholi a dalších 150 děl předních českých umělců můžete dražit online od 10. října anebo v sále 2. listopadu opět v hotelu Hilton. Těšíme se na vás.